Vítám vás u našeho dalšího videa na hru World of Tanks. Dnes se nacházíme na mapě El Haluf a no, nemůžu říct, že by to bylo zas tak špatné, jako je to obvykle v této hře. Matchmaking není tak špatný, nejsme zase tak dole, týmy taky nejsou tak hrozné. Nevím, proč bychom si měli stěžovat. Právě v tuto chvíli jedeme na pozici A1. S těžkými tanky KVS, které se na to hodí. No, promiň Honzo, jsem tě neviděl. A no, doufejme, že nám bude přát štěstí. Tak, uvedl si to moc pěkně a jen bych chtěl upozornit, tahle pozice tady v nové verzi už nebude, takže se to, když se na to budete koukat později, nelekněte. Ano, až bude další brutální upgrade, jak by se taky dalo říct, tak tady se to docela výrazně změní. Vůbec nic z toho, co tady teď vidíte, už nebude. Přesně. A ani takhle, jak KVS dnes uvidíte, tak taky už nebude, protože ho chtějí neuvěřitelně moc znervovat. Doufejme, že se nám ta bitva podaří a KVS odejde jako pravý tank. Tak. Tygr. Jedem hore, hele. Dobře, tak ty ho vem hore, já ho vezmu sporem. Do... Zdrhej, kámo. On mě dingal. To není dobrý, kámo. Na mě jde tygr. Pravděpodobně prostřela jich krabice. Necouvej moc, hele, ten tygr se míří. Jo. Pojď, každému dáme jednu ráno a bude do kytek. Fajn, jdu první. Hele, tak teď už bych ho mohl dorazit. Tak ho vám. Jo, já ho neprobil. Jak jen? A dostávám tam z toho kempostu. Skovej se. Teď už bych ho skoro, kdybychom do něj narazili, tak bych cípnul. Třeba. Výbor. A je tam ještě ta T29, jo? Jsme na ní dva. Jedem na ní. Udoláme ji. Už ani nemá full hip, tak to bude snadno. Pojď za mnou. Já jsem jednou prostřelil. Dobře. Tyhle, to je naštěstí. Mě dingla. Jedu na ní, vemu ji ze strany. Zablokuju ho. Ne, dobrý. Máš ho? Počkej. Hezky. Tak jo, pojď za mnou. Tak, prorašovali jsme kopec. Sami dva proti dvou sedmičkám, docela dobrý. Krabička na kolečkách. Dinknul jsem jí hezky o... Já jí dinknul ze zhora do věže. Tak. Susto Y, pěkně. Tým nás docela dobře kreje, což je výborný. Aspoň si tady všechno nemusíme zařizovat sami. Zkusíme najít Artiny, hele, jeď. Jeď radši doleva. Nebo, no jeď doleva, já to tady nasvítím a vidíme, co najdeme ještě. Už svítím, něco mě vidí. Hele. Ty no. Aha. Aha, Ten se na nás připravil pěkně, no. Bohužel. Zachránil jsi mi život. To je ono. Poslal mě doleva. No. Máš šanci, tak mě pomsti, kámo. Uvidím. Doufám, že jo. Hele, se tamhle je ta druhá. Ajaj. No.
Jo, nevýhoda KV1S, pomalu to nazaměřuje. Pomalu Pomalu zaměřuje, zaměřuje. dlouho nabíjí. Moc nevydrží. Někdy. Ale to jde. No. Tak, celkem slušnou bitvu jsme nám teda zkazali Artina a Štuk. No, stane se, pomohli jsme týmu docela hodně, bych řekl. Dokázali jsme se udržet nahoře na tom kopci a to od nás asi nikdo nečekal. A dalo by se říct, že to byla jako naše rozlučková bitva s KV1S jako takovým a i s touto mapou. No, tento tank není špatný, ale má své mouchy a oni jsou celkem, už teď jsou docela špatný tyhle ty nevýhody na tom tanku a potom jak ten tank zhorší, už to pro nás nebude tank, se kterým by se dalo jezdit. Je to škoda. Ale pravda je, ten tank byl i trochu OP, no, takže my se s váma rozloučíme. Znovu u dalšího videa. Ahoj. Ahoj.